Takže dneska je 25. května a dneska jsem chtěl vymedovat tady těch 10 včelstev. Medovali jsme 14. května, to znamená před 10 dnama zhruba. To jsem medoval 245 kg. Já jsem počítal 8 včelstev, protože inseminoval jsem do toho nepočítal úplně. A potom jedno včelstvo, nebo dvoje včelstva se ometly tady na ty plemenáče, takže jsem je značně zeslabil. Takže to ten průměr medný mě to zkreslilo trošku. I proto jsem záměrně nepočítal. Kolik včel mám zde? 4, 10 jich je. 7, 8, 9, 10, jo. I proto jsem nepočítal 7 včelstev, ale 8 jsem dal. No a dneska už můžeme teda, bych řekl, že už ty včely dorostly trošku, takže můžeme počítat třeba 9-10 včelstev. No a tak, abych vám třeba ukázal, že opravdu toho medu je tady tolik, tak jsem koupil novou váhu, taková nějaká nákladní váha, je to není to certifikovaný, je to na 200 kg. My jsme tady, jo, takhle se to vytaruje. Mám tady taru. No, dá se vytarovat a váží s nějakou přesností, já nevím, jaká na přesnost, ale nás zajímá přesnost, dá se říct do 10 gramů nebo do 100 gramů třeba, jo. No, ta váha, no, takhle ze spodu má takový čudlíky, na ní je to položený, my musíme, tady na toto položíme, protože je 40x40, takže na ní jsme přidělali tady tokový prkna, přilepili obou stranou páskou, aby jsme na to mohli postavit varovadno. A ze spodu budeme dávat ještě dvě prkínka, aby nám to leželo na těch nosičích. Tak, to jipnu. No jinak, bych jako trošku dopředu, můj odhad, já tak si myslím, že z každého včelstva by mělo být, řeknu, 50 až 80 kg medu. No to si myslím já takhle. Nicméně bych takovej malý pokus, nebo jak to tady takhle nazvat, aby to bylo takový napínavější celý to video, takže bychom všechny úly zvážili před medováním a potom ty včely vymedujeme a zvážíme všechny úly zase po vymedování a zjistíme vlastně, kolik jsme vymedovali medu. No, můžu to vlastně vám potom aj ukázat na těch konvích, to se z toho vytočí, ale tam je to takový neprůkazný, jo, tam. Pak mě tam někdo napíše, že se si tam přičetl další dvě konve a že to není 500 kg, ale že to je třeba jenom 200 kg. Takže takhle myslím si, že to bude velmi průkazný. Teďka bych chtěl zvážit tam, počíš, prázdnej nástavek, teda nástavek jako bez medu, prázdnej, jenom s plástama, pak je tam plexisklo, lateční bříška a varovadlo. Zjistíme, kolik to váží a už můžeme dopředu si říct zhruba, kolik tam je v tom úle medu. Ale přesně to zjistíme, až to vymedujeme a uděláme rozdíl. Tak jo, takže se do toho pustíme, začneme vážit tam ten úl první, a bude pokračovat až dozadu. Dneska skoro celý den prší, což si myslím, že je úplně super, protože včely před česnama nebudou lítat, jo, my tam budeme strkat takový hranolí a budeme ty úly nadzvedávat a pak pokládat na tu váhu, budeme pokládat ty úly. Jinak se to nevymyslel, jo, abych vám ukázal, kolik je v tom medu. Tak jo, takže jdeme na to.
chtěl bych teď zvážit jenom odčitatelný hmotností od toho úlu, to znamená nástavek s prázdnýma plástama, 11 plástů je tam. Ty plásty jsou normální, jsou prázdný, někde je trošku i pílu tady třeba. A jo. Takže prázdný nástavek, tak si můžete vyzkoušet sami. Ten, já vím, že váží nějak 7,5 kg. Potom varoadno, víko a tady mám plexisko jako víko a mateří bříšku. Pak zbytek už jsou jenom včelí, plot a pilový zásoby. Jinak a med. Tak, takže když zvážím víko a mateří bříšku, tak to je kolik? To vyplatává, tak teď ještě jednou. 7 kg. Dobrý. Dej toto. Varoadno. Se to vypíná. Teď. To má 4 kg. Říkají 7 a 4, že? A prázdný nástavek, teda nástavek s plástama, ale bez medu. To má taky 7 kg. Takže máme 7 plus 7 plus 4. 14, 18 kg. Jo? Nebo ještě jinak. 7 plus 4, 11, 11 kilo. Já bych počítal, ať se nám to dobře počítá, 10 kilo a 7 kilo dáme na nástavek. Jo? Takže když tady máme 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6 nástavků, 6 x 7 je 42, plus 10, 52. 52 kilogramů má tady tato sestava. 52 kilogramů. Odečteme včelí, plot, a nedovedu to trefit. 10 kilo a píl 52, tak dáme 62, no 65, kdyby jsme dali. Jo, 65 a zbytek, co je, tak by měl být med, jestli se nepletu. Nevím, možná, že nemám v tom zkušenost ani praxi, kolik je tam, kolik váží plot, kolik váží píl a kolik váží včely. Dobrý, tak a teďka jsme to připravili tak, že máme tady váhu, to je nákladní váha na 200 kg. A my ten teďka úl zvedneme, vytarujeme, ano, a zjistíme, kolik má tento úl, včetně včel, pilu, medu a plodu. Takhle bychom zvážili všechny ty včely. A já ještě, jak budeme medovat, tak vždycky my ten úl vytočíme, vrátíme nazpět plásty, dáme do původního stavu a pak ho zvážíme prázdnej. Aby jsme ještě zjistili, kolik teda jsme z toho úlu vytočili medu. Takhle bych to chtěl udělat u těch všech včelstev. No, jednak ukážeme, kolik teda bude rozdíl na té váze, to znamená, kolik tam bude medu. No a potom ještě můžu ukázat třeba plný bečky medu a plný odvlhčovač a já nevím, co všechno, plný pastovač. Ale to už je takový málo průkazný, nejprůkaznější je tady toto. Jo? Jinak to množství medu, co tady je v těch úlech, je opravdu daný tím, jenom obrovskou sílou včelstva, už řeknu od března. Já už ty včely mám vlastně v březnu, v dubnu tak silný, jak spousta včelařů třeba na konci července. Takže byste ani nevěřili, že takovýto včelstvo do 25. května je schopno donést 80 až 100 kg medu.
což si teda myslím, já to teda ještě všichni samozřejmě nemáme zvážený, takže nevím, ale předpokládám, to už jsme si teda zkusili, když jsme to nazvedli, tak já už teďka vím, kolik toto váží, ale ti ostatní nevím, takže si myslím si, že to tak bude všechno zhruba stejný. Jinak toto včelstvo je, prosím vás, ještě má inseminovanou matku a z něho jsem ometl oba dva nástavky plodiště, takže toto včelstvo je takový jakoby menší, nebo menší, no ono je velký, ale máme tam ještě větší špeky. Teďka zvedneme. Takhle, dobrý, a můžem, no. Níž. No, pojď. Dobrý. Máš? Mám. Jdeme. Jedem. A hop. Hop. Tady, tady. Taru máme. Máme taru? Ano. Pokládáme. Jdeme dolů. Odlehčit. Kolik je tam? 121,4. 121 kilo, dobrý. Napiš to na papír. Tak. Jsme dál. Tak, moment, co ty máš? Takhle. Máš? Mám? Můžeme. No, pojď, hoď, ještě stop, já řeknu. No tak teďka toto je druhý úl, který vážíme. A úl číslo 11. Vydáme. Jdeme. Op. Mirku, tady. Tady. Maxo, pojď natáček. Pokládáme. Dobrý? Ano. Tak, kolik? 120,95. 120,6. Jo. 120 kilo, jo? Ano. Dobrý. Pojď, tak zvedáme, jo? Ano. Počkej. No. Máš? Takhle mám dobře. Já taky. Tak jdeme, jo? 3, 2, já teď. Ty. Ještě, Maxo, trochu dopředu posun. Dobrý. Pokládáme. No. Dobrý, leží. Leží. Já už mám mokrý záda. No. Kurně. Jen? Ano. No. Počkej, spodem se dám. Jo, spodem. No, dál trochu si popotáhni. Dobrý? Dobrý. A jedem. 3, 2, 1, teď. Tady. Pak se pojď. Pokládáme. Dobrý. Dobrý. 122,4. Dobrý. Je to stejně do konce. My ty čekají fakt celou váhu, to nejde. Takže zvedáme. Tak, jedem, op. Tady. Pokládáme. Máš? Odlehču. Odlehču. 146. 146 kilo? Ano. No toto jsou ty pětimedníkovi. 146. A úl 1. Úplně za týdla nebude, to máme na to video. To je úl číslo 2. Pátý v pořadí. A myslím si, že než mi to všechno zvážíme, tak už bych to měl všechno vyjmenovaný, ale to bych neudělal pro přátelé včelaře. Tak zvedáme, jedeme. Zvedáme, 3, 2, 1, teď. Tady, tady, dobrý, pokládáme. Dobrý, můžem. 138,6. Dobrý. Tady toto je úl číslo 3. A v pořadí... Říkáte jí šestej. Šestej? Ne. Jo, šestej. A jeden. Takže, vydáme. Vydáme. 3, 2, 1, hop. Hop, Maxo, pojď. Rychle. Tady, Taru. Tady. Pokládáme. Maxo. Ano, ano. Že jo. Dobrý, kolik má? 125,2. U číslo 4. Tak vydáme, vážně. Vydáme. 3, 2, 1, 3, 2, 1, hop. Tak to tady. Pokládáme. Dobrý. Pojď odlehču. Ano. 117,2. Dobrý. To je úl číslo 6. Sedmej pořadí. Hop. Jedem, hop. Jedeme. No. Taruj. Tady. Ke mně. Dolu, dolu. Dolu. Dobrý. Můžu uvolním. Povolit. 142,4. Dobrý. Fajn, další. Úl číslo 7, 9. v pořadí. Jeden, zvedáme. 3, 2, 1, hop. Taru, tady. Pokládáme. Jo, hop. Dobrý, mám. Odlehčeno. Kolik? 118,9. Dobrý.
Já jsem připravený. Počkat, mi tady toto ale do prdele. Jo, už to je dobrý. Ještě ne. Už se natáčí dávno. Ještě ne. Jdeme. Tak, Maxovi, jdu za tebou. Ze stativu. Jdem. Počkej. Už jdem nahoru. Počkej. No. Naopak, takhle. Tak? Tak. Oj, a jdeme, 3, 2, 1, teď. Hej, op. Počkej, pásek. No, dobrý, teď. Dolů, už jdem. Dolů. Dobrý. Ještě za tebou, tady je to. Tak přizvědáváme teď. Dobrý. Dej ten pásek. Nebude. Tak jo. Tak dej taru. Maxo, dej tare. A ukážeš to potom tady na kameru, ten kabel. Ukážeš. Tady je displej. Na zemi. Protáhni si ho tady vedle, Maxo. Celý den vážíme uhlí, jo. My jsme to vymedovali. Jak blázni tady. Maxo, my to zvedneme, zmáčkneš tare a ukážeš to na kameru, no? Zkusíš to. No. Jo. To vidět, myslíš? Jo, je. Vidě. Takže, zvedáme. 1, 5. Para. Tare, pokládáme. Můžeme položit? Ano. Kolik? 120,3. Uhni z hlavou, ať to nevidí na kameru. Dobrý, všechno. Dobrý. To bylo. Jsi měl takhle přes hlavou. Přestalo pršet. A vlastně jsme od rána jsme vlastně ty štěny víceméně vážili. Jo? Ještě jsme nezačali medovat, ale máme to všechno zvážený. Já jsem to dal teďka do tabulky. A ty hmotnosti jednotlivých úlů, jo, úl číslo 5, 11, 10, 1, 2, 3, 4, je to 10 úlů. Tady máme ty hmotnosti, co se můžete podívat na ten displej, na to jsme taky z toho obsali. Ty jsou hmotnosti těch úlů celkem. Bral jsem 121 kg minus 10, to je varoadno, plexi, mřížka, střecha je 10 kg. A minus 42 znamená 7 nástavků krát 6 kusů, 6x7 je 42, to je hmotnost nástavků, je 69 kg. Úplně stejně, takže celkem nám to vychází, že ty úly váží bez dřeva, jo, a střechy a tak dál, 738 kg. Když odečteme ještě píl 5 kg krát 10 včelstev, 50 kg, a ještě odečteme plot a včely, zhruba 10 kg na úl krát 10 včel, stev, to je 100 kg. Takže celkem nám vychází, že by tam mělo být 590 kilometrů. No, samozřejmě ještě se nevytočí. Myslím si, že bychom mohli ještě tady vytočit takových 450 kg. Až 500 kg medu bychom z těch 10 včelstvech udělali. Když to vezmu, před těma 10 dnama jsme vytočili 30 kg na včely, takže k dnešnímu dní bychom mohli udělat 80 kg na jedno včelstvo. A máme 25. května. Je 25. dneska? Jo, ale to na začátku. No, tak, takže my teďka jdeme ve 4 odpoledne začneme točit. Těch 500 kg nám to vezme docela čas, takže budeme asi pokračovat zítra ráno ještě. Půjdeme do práce a od 6 to zkusíme dorazit. Dneska uděláme třeba 100-200 kg a zbytek uděláme zítra. Tak jo, takže budeme se těšit na pokračování. Dneska to nastříhám a dám to na YouTube. A zítra bude pokračování. Tak mějte se pěkně a pěkný medování u vás. No a ten, kdo mám medu míň, tak aspoň zase má to taky výhodu, že má zase míň práce. No. Tak se mějte pěkně, naschle.